Keegan Road, syn freljordské léčitelky, se narodil jako vyděděnec. Díky tomu málu magie a bylinkářství umění jeho matky mohli oba přežívat na okraji malé přímořské komunity jménem Riganova tišina. Přátel měli jen poskromnu. Už jako malý chlapec věděl, že jeho otec je nepřátelský pirát a že právě on, a kvůli němu i Keegan, je důvodem, proč se její matky společnost stranila. Vesničané mu říkali pirátský panchard. Keegan dovolil, aby v něm kypěla samota a roztrpčení a často propadal násilí. Jeho jedinou kamarádkou byla Zvana, místní dívka, kterou potkal krátce poté, co se ona a její rodina přestěhovali do Riganova dosahu. Keegan a Zvana byli nějakou dobu milenci, ale v určitém okamžiku z neznámých důvodů jejich vztah skončil. Nejspíš kvůli Keeganově náladě vůči obyvatelům města, kteří k němu byli krutí. Po letech křehké tělo jeho matky nakonec podlehlo zdánlivě nekonečné zimě. Když rozprašoval její popel, přemýšlel o lidech, které celý svůj život léčila. Nikdo se s ní nepřišel rozloučit. Věděl, že si přáli, aby se v chladném vzduchu rozplynul i on. Keegan byl informován Zvanou, že obyvatelé Riganovy tišiny chtějí, aby odešel. Poté, co se Keegan zbalil a připravil k odchodu, vplížil se do domu Rigana, vůdce Riganovy tišiny. Byla to osoba, kterou Keegan ze všech nejvíc nenáviděl a vinil jej z toho, co on a jeho matka museli během svého pobytu ve městě trpět. Nalil hořlavinu na podlahu domu a když se Rigan probudil, Keegan Riganovi řekl, že on a všichni ostatní obyvatelé města zabili jeho matku tím, že ji pomalu utrápili jejich špatným chováním a že nyní posílají zemřít i jeho samotného. Keegan pak dům zapálil. Poté, co založil oheň, odešel s úmyslem vydat se do divočiny. Když se Keegan dostal na vrchol kopce, ohlédl se a viděl, že se oheň rozšířil po celé osadě. Uvědomil si, že Zvanin dům vyhořel a rozběhl se za ní. Našel její mrtvé tělo ležet vedle těl její rodiny. Poté, co vedle nich chvíli klečel, odešel s těžkými popáleninami do divočiny, aby našel jinou osadu. Toulal se zamrzlou freljordskou divočinou a lovil zvěř, aby přežil. Jednoho dne se schoval do jeskyně v naději, že přečká sněhovou bouři. Namlouval si, že hledá svého otce, ale ve svém nitru věděl, že hledá nějakého přítele, nebo přinejmenším laskavou tvář. Promrzlý a zároveň popálený myslel, že se jeho konec blíží. A tak vyčkával na smrt. Nakonec k němu do jeskyně nepřišla smrt, nýbrž další vyděděnec. Rajs jej v jeskyni náhodou našel a vyléčil jeho omrzliny a popáleniny. Tajemný mák v tomto mladíkovi spatřil potenciál a přijal ho za učedníka. Učitel i žák se lopotili kvůli tomu, jak je Keeganova rodící se divoká magie oba frustrovala. A Rajsovi výzvy k trpělivosti a pokoře často nebyly vyslyšeny. Zaučování Keegana ale bohužel hrálo vedle Rajsova původního poslání vždy vedlejší roli. Už dlouho se snažil najít a ukrýt moc, která by mohla zničit celou Runeterru. Legendární runy světa. Poté, co byl Keegan nějakou dobu Rajsovým učedníkem, společně vystopovali jednu z těchto run. Keegan čelil stejnému zoufalému pokušení, které už tolik lidí před ním dohnalo k šílenství. Runy byly zdrojem veškeré magie na světě a on se navzdory varování svého mistra rozhodl uchvátit tuto moc pro sebe. Rajs byl nucen poraženě sledovat, jak surová magie spaluje jeho učedníka a naprosto pohlcuje Keeganovu duši. Tvor, který se během onoho okamžiku zrodil, už nebyl onen zahořklý mladík, kterého Rajs ve sněhu zachránil. Ani freljordský mák, jehož začal považovat za svého přítele. Tato mstivá bytost z ohně a zuřivosti, která nyní kráčela po světě smrtelníků, bude nakonec známá jako Brand. Brand proklíná je svého bývalého mistra a všechno živé, co se kdy připlete mezi něj a runy světa, švihl magickými plameny a Rajs si sotva zachránil holý život. Po celá staletí od onoho dne žil Brand anarchistickým životem nespoutaného požáru, který jen bere a někdy světu nic nedá. Občas plane napříč oblohou jako kometa. Jindy se ponoří do chladné země a spí. Čekají na nezaměnitelný pach magie, který ho dovede k další runě světa. A pokud ji najde, na Runeterře je strašlivě málo těch,
kteří jsou natolik silní, aby ho dokázali zastavit. Rice prohledává šurimské pouště. Cestuje s karavanou šurimského kmene. V duchu přemítá o tom, jak sledovat civilizace padnout do temnoty a ztratit se v přívalu času. Mezitím se skupinka zlodějů za jeho zády domlouvá, jak ho podříznou a okradou. Ta slabost v každém tlukoucím srdci, ta namyšlenost, ta chamtivost, pomyslel si Rice. V tom je zastavila žena. Řekla, že jestli prolíjí krev čaroděje, přivolají na svůj kmen prokletí. A přesto, ne každé srdce bije ve stejném rytmu, řekl si Rice. Pak ženě poděkoval s tím, že on muže nechtěl zabít. Potom, co se Rice odpojil od karavany, si všiml, že jej žena pronásleduje. Když se s ní dal do řeči, řekl jí, že hledá něco, co mělo zůstat ztracené. Proč mě sleduješ? Zeptal se Rice. Moje matka byla jasnovidka. V den mých 10. jmenin mi řekla, že jednou potkám čaroděje s fialovou kůží. Později na cestě Riceovi řekla, že její kmen nechává slabé a nemohoucí v poušti svému osudu. Prý jsou díky tomu stále silní. Kdysi byla náčelník svého klanu, ale teď jsou její synové mrtví a soumrak volá. Oči se mi kalí, svaly mě pálí, kosti mě bolí. Ještě pár let a už se ani neudržím v sedle. Pak nastane čas, abych se vrátila do pouště. Tohle je má volba, čaroději. Chci odejít jako válečník a už dlouho si přeji zjistit, co leží za nekonečnými pláněmi dřív, než se znovu shledám se syny na věčnosti. Tady se nesmíme zdržovat. Podle legendy tohle město proklalo slunce. Mrtví tady nemají klidný odpočinek. Kdysi bylo nádherné. Klenot této pouště. Ze zdí bílého mramoru visel břečťan a květiny. Vzduchem se nesly ptačí písně. Žili zde dobří lidé. Tohle město padlo před mnoha generacemi, ale ty mluvíš, jako bys ho viděl na vlastní oči. Tohle místo neproklalo slunce. Zemřelo tak, jako umírá mnoho věcí. V žáru chamtivosti. V jednom jediném okamžiku. Teď je to jen zapomenutá ozvěna runových válek. Písek hoří. Co to znamená? Je rychlejší než býval. Času není nazbyt. On? Když si pospíšíme, měli bychom dorazit do cíle, než padne soumrak. A co je náš cíl? Co vůbec hledáme? Úlomek jedné z run světa. Byla zde ukryta před mnoha lety a teď už není v bezpečí. Rice a Kala při sestupování do prokletého města narazili na znetvořené původní obyvatele. S některými se vypořádali, ale přicházeli další a další. Museli najít nějakou cestu. Když ji konečně našli, nepřátel bylo už přes příliš. Rice jen tak stihl otevřít runové dveře. Když se dostali dovnitř, cítili zesilující teplotu onoho místa. Když v tom před nimi přistál Brent. Rice, kdo je tohle Rice? Někdo další, koho zklameš? Jako jsi zklamal. Jsi jen stín toho muže, kterého jsem kdysi znal. Myslíš si, že ty runy ovládáš, ale oni tě zotročili. Brent se rozzuřil a zasypal Rice sérií ohnivých útoků, přičemž jej vybízel, aby se s ním zmocnil run a využil je k přetvoření světa, za vidinou toho, že z nich obou budou bohové. V tom Kala s pouhým oštěpem zaútočila na Brenda a byla sražena k zemi. Do tohohle si vkládala svoje naděje? Do barbarské stařeny? Smrtelné? Nedokonalé? Ukončím to, Brende. Ukončím tuhle ozvěnu pradávného selhání. Ukončím tebe. Rice byl schopen na chvíli uzamknout Brenda ve svém prstenci magie. Mezitím se Kala zmocnila runového úlomku. Byla pokoušena tou nezměrnou silou. Tolik síly, tolik života. Mohla by přivést zpět moje syny? Ano, ale rozhodně ne tak, jak bys chtěla. Dej mi ji. Nedělej to. Vyvolává to vzpomínky, Rice? Co uděláš tentokrát? Zabiješ ji? Dokážeš ji zabít? A nebo jsi pořád stejně tak slabý, jako jsi byl před všemi těmi lety?
Rai se chystal Kalin život ukončit. Když v tom se na něj obrátila a runu mu předala. Vezmi si ji, dokud se jí pořád ještě dokážu vzdát. Ta runa tohle místo držela pohromadě. Podepírala ho. Zraněná Kala nemohla utíkat a počítala se smrtí. V zápětí oba začal Rai teleportovat do bezpečí. Já si tě najdu, Raizi, ještě to neskončilo. Já tě najdu. Držela jsem jen na okamžik a přesto jsem viděla, cítila všechno. Jen málo kdo se dokáže dotknout takové moci a dobrovolně se jí vzdát. Máš v sobě sílu, Kalo. Ta zrůda nás bude pronásledovat? Ne, vyčerpal se, když rozpoutal svoje běsnění. Prozatím bude spát. Ale on a já kráčíme opačným směrem po stejné cestě. Nečekala jsem, že uvidím další západ slunce. Matka říkávala, že zemřu po boku čaroděje s fialovou kůží. Dovedu tě zpátky k tvému kmeni. Jsi silná, Kalo, a jsi moudrá. Tvůj lid tě ještě bude potřebovat. Musíš jít dál beze mě a já musím jít dál bez tebe. Děkujeme všem našim Patreonům, kteří podporují náš mrtvej kanál. Moc krát díky. Aby náš kanál v budoucnu obstál, museli bychom vydávat videa každý den, což je pro nás ale nemožné, jelikož se zaměřujeme na kvalitu a ne na množství videí. Proto potřebujeme vaši podporu, aby jsme v budoucnu nezanikli. Jestli se ti tvorba líbí a sleduješ každé video, popřemýšlej o tom. Je tam spousta výhod, které snad aspoň trochu potěší. Jestli se o mě občas chceš něco dozvědět, nebo o videích, které tvoříme, sleduj můj Instagram. A nebo můj stream, kde pravidelně líkuju, co bude v příštím videu. Načerpej svou sílu, Brande. Vař se ve svém hněvu a zášti. Možná, že příště se jeden z nás dočká zúčtování, po kterém práhne.